Vážení a milí, já vás vítám dneska a nejspíše asi u posledního. Nevím, jestli se mi to podaří nebo ne, ale mám takový dojem, že bych měl být už asi u konce. A minule jsem získal čipy, vlastně čipové karty. Mám level 2, takže jsem to upgradeoval, což vám můžu ukázat, to je tady ten náramek. No a dneska se chystám pokořit další. Nevím, co mě teda čeká tady v laboratoři. Sherry je pořád tam někde. Takže ať si to tam užívá. Hele, co pak to tady je? Jo. Jasně, jasně, jasně. G-virus a takový bla bla bla. Někdo to tady... antiviral agents in the west area. A změnil jsem si kostýmek. Recepce. Já nepotřebuji na recepci. Hej. West, east, north. Já vím, nemám přístup. Sever, východ, záchod. Jinak předchozí stream je sestříhaný, můžete ho vidět i tady na Twitchi. A znamená, že to musím sem, musím někde, že jo. Bylo by, jo. Nord, nechci. A tak se můžete podívat nerušeně, vybrat si určitou část. Takže lobby a tady jsou dveře, hej. A jestli tam či ne. Tak doufám, že tady nebudu extrémně bloudit, že jo. Recepce, kuchyně. Já budu muset asi dát security room. A! To je. A tady je další. OK. A na co je tady? Aha, prověrka 3. Uj. You bastard. Ježiš, ne. Kytko žroutí. Tak, ať se to nezdržuje. Hele, bílej prášek, to je paráda. Tak někoho tady pěkně dneska naštvu. Greenhouse, kontrolní místnost. Flash by se mohl hodit, snad budu mít místo. A je. 1, 2, 3, 4, 5, OK, až 9 a 0. Já jsem tady. To je hodně velký lobby. No tohle nemám. Jo, to abych mohl pak nejspíš pro ten čip, že jo. No jasně. Oh. Dobře. Party gauge, nebo jak se to vyslovuje. Kytička. Malička. A dost. Ještě zkus... Třeba dvě rány a ono to nestačí, jej. Hele, tamhle je další.
Kolik prachu tady kvůli ničemu. Ale co pak? Co to je? F čárka. Tohle a F-ko. Jo, to si snad kostičky na... nahoru, dolů. Kvůli tobě jsem zapomněl, jak to je. F-ko, rychlý pruhy, kostičky proti sobě, L-ka a F-ko. Fuj. Takže F-ko, čárka, kostičky, F-ko, čárka, kostičky a F-ko, enter. Jo, je to správně. Tak průles mám aktivní. To je nice. Není tu ještě něco? Ne, jenom slez a tamhle jsou nějaký dveře. Tak se tam podívám nejdřív. Nějak... je. Kostičky, čárka. Tam asi hodím tu karty gauge. Že jo? Jo. Jasný. Co ty tady? Sichr je, sichr vážení. To máš. Granát? Můžu se mu hodit. Zůru do poklopu z poklopu. Já potřeba bych si to uložit nejspíš. Jo, tady to zase. Stoky, nejdřív stoky, teďka zase toto. Jsem údržbář silnic. Paní kytka tady krvácela. I na kytky přijdou dny. Neskrat. Servisní místnost bez elektřiny. Serverovna teda. Ty tady prej spěj. A dost. Žijou, žijou. Hele. Trofej. Ale já to nemám kam dát. No jo. Plný inventář, tak co s tím? Tohle se teda zbavím, což je škoda, no. Hned se na to podívám. No tak, ty jo, neklikej. Klikám špatně místo, abych se na to podíval. A jo, to je k tam tomu nahoru. Tomu míchacímu stroji, nebo co to je. Takže, kostičky, čárka, dvě kostičky, jedna velká, jedna malá. Obdélník. Dobrá, no. Jo, jaký voltmetr, ne? Murf? Nebo Marf? Očekávám trable. Ale já jsem nebyl ještě... kde jsem nebyl? Tady v těch dvou místnostech.
Tu. Jo. Fuck! Kurňa! Ne! Stávej! A je to. Na hard tady umřu. Na hard. Musím si tím rychleč. Takže vybalit. Joj, tohle nechám, tohle asi nepotřebuju, no. Jo, by snad mohlo stačit, hej. Škoda, že se mu nestačilo trefit. Kudy to bylo? Tady, tudy. Ne, ty jsou zavřený. Ale já nechci zpátky, že jo? No. Tak si dám opáčko. Tam vlastně nepotřebuju. Buffer klacek. A nedám to z ruky, když už vím, že tam jsou. Že tam je jeden. Dobrý, z tebe je škvarek. Jak to tady bylo? Kostičky, jo, F-ko. F-ko, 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 F-ko. Kárka. Tak. Tak. A enter. Aha. Nemůžu utíct za rovnou. Jo, tady si vezmu tu ampuli. Dispensing solution now. Dobrý, mám 2, 4 volných. Napravo tam nic se snad nebylo. To padáš. Hele! Aspoň myslím, že tam nic nebylo. Drogový. Okay. Ty jsem zapomněl, co jsem chtěl. Tohle brát nebudu. Ale hodilo by se to. To nevidí nos. Jaké spoženky. Nebudem rušit, že jo? Populační proces. Tady asi nic dalšího není, ale rád si to tady kudmo proběhnu, no kytka, teď si se brát nemůžu. Hráli na trumpetu a já zatím vyhrával. Bych čekal, že na mě vybav neskočí a pak tam, že tam bude ještě jeden, hej, neblbni. Ty vypražím, co? To je tohle mapa. Jo. Ježíš, tady je to taky docela rozsáhlý. Bčko suterén. To je další gun. Prášek střelnej. Dobrý den. Instruační kytka to stále je. Jojej. Hm.
OK. Je pro jistotu. O. To by se pak mohlo hodit, no. Počkat. To je ta soška, tu potřebuju. Takže to si nepamatuju. A teď si dát pozor na ty šmejdy. Tuťuňu, pojďte. Vypokste. Pusa, pusa. Jo, mě se moc nechce, hej. Tak, já jsem z nich smaženky a já jsem trošku pokaděný z toho. Východ. Ahoj. Jste v pořádku? No to jo. Kam až to vede? Nahoru, ne? Ty vole! Oh no. Takže v baráku neprší. Na mozek už to nerozjedeš, co? A já musím zadat ten kód. Zapomněl málem. Já jsem koukal na lampičku, nevím, jestli to do kamery teďka. Ajajaj. Oh, jak jsem nějaký skleněný, ne? To. Teď má jak v kýblu. Jo, to tu moje žebřík. Tak. Nejdej bože, aby mě na mě něco vyzbaflo. Tohle to je. Rostliny. Prliky. Jsem nechal na stole. Je to ten flash. Podívat se. Takže. Kostičky, čárka, tyčka. Dlouhá čárka. Kostičky. Vole. Čárka. Ne, to by teďka to mám blbě. Kde seš? No jak to můžu zapomenout? Jo, kostičky, dlouhá, úzká čárka, dvě tečky a široká čárka. Takže, kostičky, jasný. Úzká čárka, tohleto a tohle. Jo. Tak, drogovka je aktivní. A toto. Toto si radši vezmu. Půjdeme tam. Zde se vyrábej cukr kanle. Hele, zpráva. Herbicid, syntéza, syntetika, nebo tak nějak. UMB 021, přidáš. Já to budu muset zmrazit. Hej. Calling. Vítaj byl. No dobrá. Nič. Jo, to je ta zahrada. Tak, kde pak to je? To je ono.
Jasně. Takže chtějí po mně, abych já vlastně po tu čáru maximálně ne, nad namíchal tu, to svinstvo. A zeleným se míchá, červeným se to otáčí, nebo napouští teda. Aha. Tak, počkat. No. Hej. Aha. Dobrá. Hej, to nejde. A tohle je asi ono. Počkat. Ty napustím sem. Tak. Vy moc? Ještě kousek mi chybí. Hey, you pay it all. No. Já jsem zase přehnal, hej. Jo, já si toho nevšim. Dobře, počkat, už vím. Takže tady to naplním. Tu půlku. No. To bude pod čarou, něco mi zbyde. Jo. Nebo mělo by zbyt, hej. To by měl kousek. Pytle. A ono to tak zůstane, no to je paráda. Nebo se smíchali. Když to naplním celý. Nemoc. Nemělo by mi tam kousek zbývat? A? Počkat, ale která? To chci zpátky. Tak. Já potřebuju. Teď si to vždycky spletu. Je to skoro mě a stačilo to dobře otočit. Tak tohle to vyčerpám, otočím to. No. Mm-hmm.
Tyhle je víc ne, v obou je stejně. Tak. Otočit. Otočit, sečkat. Ty jednou. Já to zase podělám. Já už to vidím. No. Proč? Dobře, no. Tak, tady mám stejně. Jenom kousek. No, že to natankuju celý. Nebo počkat. Mi nic nezbyde, ale. Houby, houby, houby. Ten prázdnej půjde pryč a já se předsvaknu. Tak zpátky.